prelins on prelins on prelins on prelins on prelins. I sober, my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something. Zuzo, dej nám chipsy. It's all that I wanted, the phone in affection. I summon and dub it, cause I got prelins on prelins on prelins on prelins on prelins on prelins. I sober, my run through the money, the pressure. Holky, jsem tak slabá. Já taky. Asi spadnu. Umíte si to představit? Měla jsem jenom vodu celý 3 týdny. Holky, já o té soutěži věděla předem. Už měsíc jsem nejedla. Já už 2 týdny nic nejedla. Jenom vodu. O, připravujeme se na tu soutěž. Nabíráme sílu. Jo, musíme být fakt silný, abychom to vyhráli. Holky, si myslíte, že vyhráte tím, že tolik žerete? My držíme dietu. Nejsme silný, ale jsme hubený a hezký. Jo, holky, my to vyhrajeme. Aj prosím vás, nejsilnější to vyhraje. Koruna bude naše. Holky, dáme si trochu jogurtu. Jo, dej ho sem. Nemůžu ho otevřít. Nebudeme mít sílu na to porazit ty tlustý. Nemůžeme otevřít to víčko. Nedokážu ani otevřít víčko. Koukejte se a učte se. O, sakra, tady je taky obal. Jak to otevřeme? Holky, vidíte to? Nedokážu otevřít obal ani víčko. Hej, vzdej to ty obale. No, holky, jdem se víc najíst a koruna bude naše. Keve, ale no tak, stejně dneska vyhraje Diana. Jako Diana? Julia to vyhraje. Ne, Keve, Diana vyhraje. Julia. Diana. Julia. Na to se nedá dívat. Jsem si jistý, že Maruška vyhraje. No to ne, Zuza vyhraje. Diana. Julia. Pojď sem, Julia vyhraje. Patriku, nech mě bejt. Keve, pojď sem. Já se tě nebojím. Diana vyhraje. Ty pojď sem. Tak, vítězství je naše. Mám bojovýho ducha. Zuzo. Co? Uklidni se. Podívejte na ně, mají bojovnýho ducha. Aha, tlustěžky. Věříte tomu? Snědli 50 paníny. Naše moto? Jsme my z školy. Dimo, dělej, je čas začít soutěž. Tak, soutěž právě začíná. Diano, pojď dál. Jako Diano, Julie, pojď dál. Keve, uklidni se, Diana přichází. Jako Diano, Julie přichází. Kluci, uklidněte se, nebo žádná soutěž nebude. Holky, pojďte dál. Dimo, dej to sem. Miss 2020 začíná. Účastníci, vítejte v soutěži. Kluci, máme plnou energie na to vás oslnit. Zuzo, do toho. Kruci, to je hrozný. Super, holky, jak se jmenuje váš tým? Vidím, že máte duše bojovníka. Jsme my z paníny. Paníny, o to vyhrajete. Samozřejmě můj burger. Dobře, paníny, všechno je v pořádku. A teďka tyčky. Dobrý den, poroci. Lejlo, podrž mě. Točí se mi hlava. Můj žaludek. Dimo, co je to s nima? Arte, to jsou reálné modelky, oni nejedli měsíc. Nemají šanci vyhrát. Keve, paníny byly lepší. Naše moto je naše písnička. Drželi jsme dietu celý měsíc. Nic jsme nejedli, jenom byli. Vidíte, kluci celý měsíc se připravovali na soutěž. Celý měsíc nejedli. Dimo, myslím, že nemají sílu na to vyhrát. To je jasný, že prohrajou, oni se nemůžou rovnat s paníny. Tak, týmy se nám představili, teďka bude první úkol. Holky, to se točí hlava jenom mě? Ne, Diana, mám černo před očima. Holky, držte se, musíme vyhrát. Ha! Prvním úkolem je malo. Začíná paníny tým. V malu jsme dobrý. Jo, nemají šanci. Máme chůzi na jedničku. Tak holky, do toho. Do toho, Julčo. Maruška! Do toho, Maruško. Zuzo, jsi na řadě. Thank you.
my. Do toho, Jano. Já, ty. Co to má být? Timo, co je to s Janou? Proč takhle chodí? S takovou se nestane myškou. Počkej, Arte, Diana se projde a všechno bude v pohodě. Jano, má to být catwalk a ne surfování. Já vím, Lejlo, ale umírám. Tak holky, musíme udržet rovnováhu a nepadat. A potom doma všechno sežereme. Tak držte mi palce, jdu. Tak Diano, nesmíš spadnout. Choď rovně a nemysli. Potom půjdeš domů a najíš se. Co to je za soutěžící? Vykopněte je. Vykopnout. Musíme jim dát poslední šanci. Lejlo, jsi na řadě. Lejlo, nevzdávej, to si naše poslední naděje. Můj navigátor je vždycky spolehlivý. Lejlo, jídlo, drž se. Jen si zkuste nás nevybrat. Lejlo, běž pryč. Na to se nechcem dívat. Žádnou korunu nedostaneš. Kluci, buďte ticha. A jdeme na druhý úkol. Miss školy musí být silná. Účastníci předvedou svou sílu. Sílu? Juhu! Sílu? To prohrajeme. Tak co, jste připravený? Paníny, natřete jim to. Tahačka je naše oblíbená. Zuzo, do toho. Timo, jestli ty šky prohrajou, tak je konec. Jo, já vím, Arte. Holky, jste připravený? Totálně. Porazíme je. To lano je tak těžký. Kolik to má kilogramů? To není dobrý úkol pro holky. Jedno, dva, sto. Tyčky. Už jenom trochu. Tyčky, tyčky. Paníny. Holky, zdá se mi to? Ne, právě jsme prohráli. Holky, máme poslední šanci. Paníny! Diano, já ti faním, ještě jeden úkol, ty to zvládneš. Holky, zatímco se paníny baví, můžem jim sebrat korunu. Jdeme! Co? Kluci, prosím, připravovali jsme se na to celý měsíc. Nic jsme nejedli, jenom pili vodu. Dejte nám ty korunky, prosím. Kluci, slyšeli jste to? Oni celý měsíc nejedli. Pojďme jim dát ty koruny. Ne, bude třetí úkol. Holky, pravidla jsou pravidla a začíná nám třetí úkol. Překážková dráha. Výhra je naše. Překážková dráha, to je lehký. Máme dost síly na 10 kol. Poslední úkol a koruna bude naše. Holky, půjdu první. Zuzo, do toho. Zuzo, co se děje? Bojím se, že to nedodělá. Výhra bude naše. Zuzo, co je? Nemůžu se hejbat. Moje nohy bolej. Tlusté holky, vy to ani nedokončíte. Jo. Nedokončím? Au. Zuzo. Chápeš, že takhle nedostaneme tu korunu? Tak si to jdi sama zkusit. Jdi, Maruško. Do toho, Maruško. Maruško. Jučo, teď ty. Holky, my to nezvládli. Sežrali jsme moc paníny. Vidíte to, holky? Sežrali moc paníny a teď nedokážou přejít ty kameny. Bolí je z toho nohy. Tuhle soutěž určitě vyhrajeme. Tak dojde první. Ty. No tak, tyčky, Diano. Timo, to zvládnu. Yeah.
Jano, teď já. Přestal se mi točit hlava. Do toho. Sakra, prohráli jsme. To je kvůli vašemu panínu, já vám říkala, ať nežerete tolik. Kvůli tobě jsme prohráli. A kdo je šikanoval celou dobu? Prosím ticho, teď se bude vybírat vítěz. Holky, musíme vyhrát. Musíme. Vy dvě, poslouchejte mě. Jestli to prohrajeme, tak vás zabiju. Je vám to jasný? Zuzo. Tak jo lidi, probírali jsme to a dohodli jsme se, že se tyčky připravili na soutěž lépe. Holky, myslím, že vyhráváme. Zabiju vás. Holky, poslouchejte. A protože byly tyčky lépe připravené, tak se stávají mis školy 2020. Sakra. Holky, co je to s váma? Komu dáme ty koruny? Paniny. Jo, paniny. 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 Jsme připravení. Tak, protože to tyčky zdali? Tak se mi z školy 2020 stávají paniny. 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 Paniny, gratulujeme. Lidi, dejte odběr na kanál, lajky a zapněte si zvoneček. Zkusíme vyhrát tu další soutěž. Ahoj všichni. Pa, pa.